Ahoj lidi. Dalším typem průsečíků jsou průsečíky funkcí. Jsou to body, kde se protínají dvě různé funkce. A výjimečně zatáhneme do matiky i trochu ekonomie, protože se podíváme na to, jak si vysvětlit ty průsečíky funkce, například investování. Jdeme na to. Abych matematiku trochu víc přiblížil realitě, tak dneska průsečíky funkcí si vysvětlíme na příkladu dvou biznesů. Jeden podnik, který budeme chtít založit, bude pekárna. Jo, to bude Business A. A druhý business, který budeme zvažovat, je továrna na léky. Tyhle ty businessy se od sebe celkem diametrálně liší v tom, že počáteční investice na pekárnu je o dost menší, než počáteční investice do toho, abych postavil celou továrnu. Ale zároveň, kdybych už tu továrnu na léky postavil, tak bude vynášet zatraceně víc, protože od farmaceutický průmysl ty peníze ždíme jinak než sušenky. Takže, mám tady graf, na kterém si vyneseme jednu takovou zajímavou závislost, kdy na vodorovné ose bude čas a na svislé ose si dáme zisk. A tím ziskem myslím opravdu to, co nám zůstane v kapse. Jo, to, co vyděláme, minus ty náklady, které během toho provozu musíme platit. Co v tom grafu bude? No není to až tak těžké. A když si vezmu tu pekárnu, tak na začátku musíme něco investovat. Prostě v roce 0 musíme do toho nějaké prachy vrazit a jsme v mínusu. Ale potom už ta pekárna vydělává, vydělává a takhle nám v čase rostou vydělané peníze. Když vemu tuto vádnu na léky, tak tam ta počáteční investice bude ale zatraceně větší. No to by mi ani graf asi nestačil. Ale protože jsem řekl, že vydělává mnohem víc, tak ty peníze nám potom potečou do kapsy mnohem rychleji, než u té pekárny. Ještě si to popíšeme. Tahle ta přímka je ta pekárna a tady tahle továrna na léky. Můžeme si všimnout, že ty křivky těch zisků se nám tady protly. Co tenhle ten bod znamená? Tenhle ten bod značí situaci, kdy na našich účtech ať už jsem továrník pekárník nebo továrník lékárník, tak to je situace, kdy máme na těch účtech stejné množství peněz. Majitel té pekárny sice musel méně dát, ale zase potřeboval jenom takové množství zisků, aby se do toho bodu dostal. Ten majitel továrny musel na začátku hodně investovat, takže potřeboval hodně zisku na to, aby se do této situace dostal, ale teďka už jsou šulnul. A tenhle ten graf mi může pomoci s rozhodováním, jaký podnik si vybrat. Protože pokud by tenhle ten průsečík třeba nastal za 50 let, no tak za 50 let to už ani asi nebudu žít. Takže proč bych investoval do lékárny, když pekárna mi bude 50 let vydělávat lépe? No a přesně tohleto je jedna z možných aplikací průsečíku funkcí. Průsečík funkce je vlastně bod, kdy se ty dvě funkce protínají a mají v tom bodě stejnou funkční hodnotu. Teďka se zase vrátíme k čisté matematice. Budu mít dvě funkce, o kterých nevím, jak vypadají. Jedna bude mít rovnici 2x plus 3 a druhá bude mít rovnici x plus 1. A mě teďka zajímají průsečíky těchto funkcí, kde se protnou. Když si na chvíli odběhnu k tomu předešlému grafu, tak o průsečících těch funkcí víme, že je to bod, který má pro obě funkce stejnou funkční hodnotu. Tím pádem y, y těch funkcí se rovnají. Tím pádem, pokud chci najít prosečí, tak musím řešit tuto rovnici. Kdy se jejich funkční hodnoty rovnají? No, já za ty y, -y můžu dosadit předpisy těch funkcí, takže za y1 dosadím 2x plus 3 a za y2 x plus 1. A teďka už to řeším jako rovnici. OK, takže když x -ko přehodím sem, tak na levé straně bude x a když trojku přehodím na levou stranu, tak 1 minus 3 je minus 2. V grafu ta situace vypadá takhle. Jo, ta modrá čara je to y1, a ta černá je y2 a opravdu v x souřadnici minus 2 se ty křivky protínají. Ten průnik, ten průsečík je zde. Často potom potřebujeme zjistit i y-ovou souřadnici toho průniku. Jak na ní přijdem? No jednoduše, víme, že x souřadnice toho bodu je minus 2. Takže mi teďka musí nutně vyjít, že ať už to minus 2 dosadím sem nebo sem, tak y toho bodu bude stejné. Takže třeba vezmeme ten druhý předpis. Když za x dosadím minus 2, tak minus 2 plus 1 je minus 1. Fajn. To by tak mohlo odpovídat. Ještě si to zkontrolujeme přes tu druhou funkci. Když do ní dosadím minus 2, tak 2 x minus 2 plus 3, to je minus 4 plus 3, to je taky minus 1. Takže opravdu vypočítali jsme ten průnik správně, protože y souřadnice se rovnají. Zkusíme teďka ještě jednu situaci, kdy ta jedna funkce bude mít rovnici x na druhou minus 7x plus 13 a ta druhá, ta bude mít rovnici 2x minus 1. Pokud chci průsečík, tak už automaticky dávám do rovnosti ty y. Takže x na druhou minus 7x plus 13 rovná se 2x minus 1. Co mi tady vzniká? Vidím, že nejvyšší mocnina na té rovnici je na druhou, takže tohle bude kvadratická rovnice. ty se řeší tak, že prostě všechno přehodím na jednu stranu, takže dostaneme x na druhou minus 9x plus 14 rovná se 0. Vzorec na vypočet kořenů kvadratické rovnice známe a když do něj dosadíme, tak nám vydou dva kořeny. Jeden bude mít hodnotu 2 a druhý bude mít hodnotu 7. Tím jsem zjistil, že ty průsečíky jsou dva, a ne jeden, jako tomu bylo v předešlé situaci. Tím pádem každému z nich bude odpovídat nějaká y souhradnice. Jak ji zjistím? Můžu si vybrat jenom jednu z těch funkcí, nemusím to dosazovat do každé, ale vyberu si třeba tuhle, protože ta je jednodušší. A když do ní dosadím za x dvojku, tak 2x2 2 minus 1 je 3. Jo, takže y souřadnice tohoto průsečíku je 3. Když vemu tenhle bod, dosadím ho do předpisu té funkce, takže 2 x 7 je 14, minus 1 je 13. Takže máme dva průsečíky, jeden o souřadnicích 2, 3 a druhý o souřadnicích 7, 13. Jo, tohle bude třeba bod A, tohle B. Schválně pojďme se podívat do grafu, jestli to tak opravdu vyšlo. No a fakt jsem nekecal. Ten první průsečík má souřadnice 2, 3, ten je zde, a ten druhý 7, 13. Ten je zde. Takže průsečíky funkcí už počítat umíme, protože víme, že to jsou body, které mají stejnou funkční hodnotu pro obě dvě dané funkce. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkci, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.